Ahoj všichni a vítejte zpátky v kolonii. Minule jsme měli dlouhou, dlouhatánskou výpravu naskrz s páčovým chrámem. Na jehož konci jsme našli jeden takový podivný mečík, ohledně kterýho dneska prokeceme našeho zašedlýho přítele. Minule to byl teda nářez, ale... Víte co? Musím říct, že to šlo přece jenom o něco líp, než jsem původně čekal. Čekal jsem, že ten spáčův chrám bude větší fiasko, teda měli jsme menší problém s jednou bránou, ale nakonec se to takovýma nekonvenčníma metodama vyřešilo. Byl trošku jiný, než si ho pamatuju, to takhle, ty zbytky toho rozhrání, co jsem měl ještě v paměti, byly trošku jiný, ale nakonec jsme se s tím nějak poradili. Mimochodem, někdo z vás jste chtěli, abych ukázal teda na mapě tu dokreslenou část té orčí víceméně pevnost, ne pevnosti toho orčího územího, a je to právě dole, jak tam můžete vidět jedno to jezírko, no a nalevo je potom ta Uršakova skřetí vesnice. Takže on ten kousek není velký, ale je důležitý poměrně vědět, co se tady nachází a kde, protože nějaký kličky tam definitivně jsou. Je to taková kličkovatější a zamotanější, celkově připomínající labirintová sekce té kolonie, takže tak. Každopádně, Zardasi, příteli můj, jsi tady? Já totiž pevně věřím, že my společně musíme prohodit slovíčko nebo dvě. Dává si na čas, než přestane číst ty jeho vědomosti. Hele, našel jsem cestu do podzemního chrámu. I have found a way into the underground temple. You have? That's remarkable. You have become very powerful. Stronger than anybody else inside the barrier. Maybe you really are the man the orcish prophecies told of. Hele, uznání od Zardase je něco, co není jen tak zadarmo, takže toho bychom si měli sakramensky vážit. Prophecies? What prophecies? Ancient orcish documents written shortly after the sealing of the underground temple mention a holy foe. A holy foe? Someone who shall come to drive the sleeper from our world forever. I am supposed to be the one mentioned in the ancient prophecies? You must be wrong, surely. Maybe, maybe not. Tak je pravda, že já jsem nikdy nebyl na takový ty báchorky o tom, že rozbitý zrcadla přinášejí smůlu a o tom, že přijde zapovězený hrdina, co porazí spáče, ale tak zjevně, podle toho, jak postupoval příběh, na tom třeba něco ještě bude. I found this strange sword. Show it to me. To je hračka, co? That's interesting. It has Eurytzio written on it. I've heard of this sword. It's a weapon from the olden days, when the human race was still young. The weapon was forged from an unknown material, and there's nothing written about who created it. This blade was said to possess unbelievable powers, but I don't notice any magical aura. Což je zajímavý, protože pokud Zardas teda tvrdí, že ten meč je z dob, kdy lidstvo ještě bylo mladé, tak když se na něj podíváte, tak vypadá hodně pokročilá ta čepel. Protože jednak je obrovská, takže museli ji vykovat tak, aby zůstala pohromadě, aby měla dobrý těžiště. Potom má ty ostny na bocích, takže o tom museli vědět. Zároveň taky je samozřejmě nabitá magickou silou, takže je vidět, že i dřív asi lidstvo vědělo, co dělá, co se kovařiny týče. Eurytzio possessed unbelievable powers? It was written that the owner of the weapon was able to pierce the strongest armor and to overcome even the most powerful of protection spells. How could the orcs get this powerful weapon into their hands? It's claimed that the orcs took it from a powerful warlord. They didn't know how to use it, but they did hide it. But they didn't hide it well enough. Tak, přesně tak. Is it possible to restore the former powers of the weapon? You'd need a very strong magical source of power for that purpose. You mean strong enough to detonate the magic barrier with? About that strong. Besides, you'll need a very special magic formula in order to transfer the power. Give me some time, and I'll create the magic formula. Neříká se náhodou o Sunaru, že to je dětská formule? Zarada si nepřipravuješ mě tady recept na Sunar, že ne? Hele, já se zatím podívám ale po lepší zbroji. Meanwhile, I'll be hunting around for better armor. The undead have made massive dents in my armor. You should go to my old tower. Your old tower? It sank below one of the eastern lakes during one of the earthquakes. The spires are still visible above the surface. There are still some artifacts inside it. I never made any effort to salvage them. How do I get there? I haven't been there since the earthquake, which means you'll have to find a way to enter it yourself. But take this key.
It opens a chest in which I used to store some particularly rare artifacts. Neboj, Zardasi, nebude problém se tam dostat. Vím totiž moc dobře, kde to je. Jo, takže víceméně, my máme ten Uriciel a je to teda scéna, no, já jsem si to myslel. Já vím, že někteří z vás jste na mě křičeli, když jsem ta jméno chlapíka říkal jako Zardas, ale na asfále takhle, aspoň za Uriciel se na mě zlobit nesmíte. Každopádně, wow. Koukejte na ten měsíc stoupající nad starým táborem, až děsivě to vypadá. Kudy, že není rudej, to by bylo až symbolický. Každopádně, my se vyspíme do rána a půjdeme navštívit právě Zardasovu starou věž. Je to ta věž, co jsme mohli vidět u té staré citadely, kde jsme se naposledy setkávali. Až jsem se ho lekl, Rockefellera. Kde jsme se předtím setkávali, nebo poprvé vlastně, kde jsme se setkávali s Uršakem. Zardas vlastně neměl postel, co? To je nepříjemný. To znamená, kam se můžeme teleportovat, aby jsme cestu měli rychlou. Do bažin? Asi do bažin, no. Není to úplně nejblíž, ale je to relativně blízko. Jo, takže já už jsem ji několikrát zmiňoval, jednak po cestě, kdy jsme cestovali do té horské pevnosti, kde jsme pomáhali takhle Lestrovi s těma jeho lejstrama, Lestrovi s lejstrem, taková slovní říčka, a kde jsme pro sebe brali to ohnisko, no a potom druhá, kdy jsme právě šli za Uršakem, takže je to taková ta stará potopená věž, kterou jsem několikrát už zmiňoval. Já jsem čekal, že ten teleport asi nepůjde na poprvé. Tak jo, dejte mě chviličku, já restartnu hru a hned se ozvu. Do dvojice všeho dobrýho. Tak jo, vyspíme se do rána, no a potom vyrazíme k té horské pevnosti. Jo, to jsou elixíry na obratnost. Já jsem myslel, že to byly elixíry na rychlost. Vidíte to? Jsem si ani nevšiml. Tak jsme si přilepšili na obratnost, no. Můžeme používat lepší kuše a luky. To jsou věci, člověče. Jak to je šedý, tak mě to absolutně zmátlo. Tomu se říká kamufláž. Tak jo, aktuálně se nacházíme u staré citadely, kde se teda nachází stará Zardasova věž. Docela by mě zajímalo, jestli takhle byla kompletní, nebo jestli se část té věže zřítila i dolů do té vody, protože vypadá poněkud zvláštně, vypadá to jako kdyby nahoře měla jakýsi podlaží, plošinu až skoro, takže hodně se liší designově. A samozřejmě já myslím, že on si ji nestavil sám, že si ji nechal vyvolat pomocí nějaký nekromantský rudy, runy teda. Takže je to zajímavý, jak se ty dvě věže lišej. A taky je zajímavý, že ta druhá nepadá moc daleko od té první. Každopádně, my vlastně, kdybychom chtěli, tak jsme do té věže mohli už dřív. Problém, samozřejmě pes je zakopaný v tom, že to nejdražší, ta rudná zbroj, no rudá je tak částečně polovičně správný význam, ale ta rudná zbroj společně s teleportační runou do starého tábora jsou právě zamčený truhle na klíč. Je to takový vtipný, že se jedná o starou, strouchnivělou dřevěnou truhlu, která je bůh ví jak dlouho potopená pod vodou v potopený věži a nedokážeme ji otevřít, nedokážeme ji vypáčit, ale co už jsou to videohry. Jedna věc, ale každopádně, co se mě na tom Uricielu líbí, je, že ačkoliv je to víceméně, nebo je to ten klíčový předmět pro zdolání spáče a pro zkolení bariéry a pro osvobození tohohle světa, tyhle kolonie, tak nějak potom dál už na něj dvojka nenavazuje Gothic. Opravte mě, pokud se pletu, ale ve dvojce je možná ten meč zmíněný jednou nebo dvakrát, ale nedostane se vám do ruky, není to žádný velký příběhový element. A právě kvůli tomu se mě Gothic vždycky líbil, že každý ten díl má něco, že to není třeba jako v rychlej případ v Dead Space, že jednička máte marker, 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 dvojka máte marker, marker, trojka marker, jo? Ne, že každý Gothic má tak částečně něco svýho, že moc se nesnažili, jasně, navazuju na ten předchozí díl, ale hodně volně. Že to není, že byste museli nutně hrát jedničku, abyste si užili dvojku. Ne, je to prostě otevřený, Uriciel je možná jednou dvakrát zmíněný, ale pak ho hra víceméně ignoruje, i přesto jak důležitá věc to právě v jedničce byla. A to se mi vždycky líbilo, že víceméně ten Uriciel si získal takovou ikonickou, řekněme, dostal se do ikonických řád všech hráčů Gothica, co se tý zbraně týče, jenže ono ho tak jako nemáte ani dlouho. Ono ho máte na kolik? Na možná
polovinu kapitoly celkem, když to tak vezmeme. Budeme ho mít na konci páté kapitoly, no a pak po zbytek šesté kapitoly, ale to se snad ani nepočítá, protože šestá kapitola je potom, není úplně kratičká, ale je mnohem kratší, takže i přesto, že právě Uriciel je tak důležitý, tak nikdy nehrál časově tak velkou roli v Gothicu, že... Většinou ho nemáte, no, ve hře, než abyste ho měli. Jo, když to třeba přirovnám, mimochodem mám problém s těma kostlivcema. Když to teďka přirovnám, tak když se vezmete takový Gravity Gun v Half-Life 2, tak dostanete ho někde v kolikátý, pátý kapitole, asi ze 14, a trávíte s ním velkou část hry, velká část hry je na něm potom postavená. Jenže v Gothicu ten Uriciel dostanete ke konci a trávíte s ním víceméně jenom ten konec té hry. A přijde mi to jako takový hodně zajímavý kontrast, že klidně, kdyby výváři chtěli, tak mohli ten Uriciel udělat mnohem, mnohem významnější. Když takhle, já se správně nevyjadřuju, on je významný, on je hodně významný, ale že jste s ním mohli trávit mnohem větší čas. Máme tady kostlivýho mága, co? A máme tady nějaký nemrtvý, aby toho nebylo málo. Skutečně, můžete vidět, že to je nekromant. Sova, nekromant, nekromantová, nekromantová, že jo, to je ta správná nomenklatura, že to je nekromantová věž. Takže to se mě tomu Uricielu vždycky líbilo, že nezačne být otravný, jo? Jako, opět, nebylo by to otravný, kdyby to bylo zpracovaný správně, kdyby to fakticky bylo pojatý dobře příběhově, ale vyhovuje mě, že ho dostanete na konci páté kapitoly a víceméně to bohatě stačí. Bohatě to stačí, užijete si ho. Mimochodem, teďka jsou vidět ty efekty, kdy jsme tenkrát zabíjeli s Miltonem toho zombíka v té kryptě při pátrání po ohnisku, tak se tenhle efekt z nějakého důvodu nepřehrál a já jsem ho vyhlížel, protože vypadá hodně, hodně pěkně na těch zombících. A jasně, je pěknější kvůli tomu grafickému módu, ale i v původní hře je takovýhle původní podobný efekt a... Jelikož máme těch zombíků docela dost, tak si to pokusíme všimnout. Ono jim to světlo jakoby jde z úst. Ono jim úplně jde z toho nitra, ty jejich nemrtvý bytosti. Ale celkově ten Uriciel je zajímavý v tomhle. Další věc, co se mi na něm líbila, je, že je to meč. Je to meč, tak očividně asi bude vhodnější pro bojové postavy. Jenže, i pokud hrajete za mága, tak z něj můžete něco dostat. A to sice, mimochodem, zombík je docela problém. Tak kdybychom zkusili ten meč? Furt to není Uriciel, ale je to přece jenom ostřejší. I když jste mágovský postavy, tak z Uricielu můžete něco dostat. A to sice magickou rudu. Runu. Si pletu dneska nějak runu a rudu. Nejsem si jistý, co to bylo přesně zač. Myslím, že to bylo nějaký vyvolání kostlivce nebo tak něco. Opět, opravte mě klidně v komentech, jo. Když tak nahlídněte do komentů, on tam někdo chytřejší než já určitě napíše pravdu. Ale nemyslím, že to bylo něco ve stylu sešli koulový blesk na nepřítele. Myslím, že to bylo nějaký vyvolávací kouzlo. A právě Zardas vám ho získá tím, že ten Uriciel víme z něj ten magický krystal, který jsme si mohli prohlídnout minulou epizodu, akorát, že byl zešedlej, protože nebyl nabitý magickou energií. A právě Zardas vám ho víme a z něj vám udělá tu runu, takže to se mi líbilo, že i ty magické postavy si na tom trošku užijou, že nedostanou meč, co by se jim válel v inventáři, no a potom ho nepoužili nikdy. Vlastně, dalo by se říct, že magické postavy na tom skončí o něco líp než bojové postavy, protože jasně, bojové postavy dostanou velký drsňácký meč, jenže magické postavy dostanou jak drsňáckou runu, tak dostanou taky Zardasovou roucho, což jasně je trošku výstřední, ale definitivně je respektuhodný a sakramentsky drsňácký. Tak jo, já se poperu s těma zombertama, nebo tady budeme do rána, jo? Myslím, že to vás můžu klidně ušetřit. Tak jo, vcházíme do Zardasovy pravý komnaty. Myslím, že když dostaneme ty zombrty dolů, nebo pokud ten, co je dole, zůstane dole, tak by to neměl být problém. Protože z nějakého důvodu ti dva v té minulé místnosti v tom rozcesníku mě dali pěkně zabrat. Vždycky mě zajímal, nebo spíš tak udivoval design téhle jeho staré věže. Protože když se podíváte na tu novou věž, ve které jsme trávili teďka začátek epizody, tak to dává smysl. Je to prostě věž, do které se jen tak někdo nedostane. Nahoře měl nějakou tu alchymistickou místnost s kotlíkem, s tím, že opatro vejš, měl potom jeho knihovnu a nějakou menší rozhledničku. Asi aby věděl, co se děje v okolním světě, fajn. Jenže když se podíváte na tuhle starou věž, pokud mě zomber nechá trošku klidu na rozhlídnutí se, což by jako mohl. Což by jako moh, říkám, což by jako moh, to je ono. Tak tohle vypadá jako jakýsi malý gladiátorský arény až, že
já nevím, možná rituální klášter, dejme tomu, ale že by to byla nějaká nekromantová pracovna, to se mě tak úplně nezdá podle toho architektického zpracování té věže, takže celkově ta... Ta stará věž mě vždycky přišla mnohem podivnější než ta nová, že ta nová byla logičtější, řekněme. A co tady máme? Svitek? No, magický elixír, nebo čtyři, nějakou rudu a šípy. Takže to asi nebude přesně ta truhla, po který pátráme. Nevím, jestli všechny jsou zamčený, nebo jenom ta jedna konkrétní, co má to, co chceme. A hádám, že to teda bude nalevo v té druhé místnosti. Jo, nevím, jestli až teďka můžeme otevřít ty truhly, nebo kdybychom se sem dostali třeba minulou kapitolu, tak jestli bychom mohli otevřít tři z nich, ale ta čtvrtá s tím brněním by potom byla zamčená. Dokonce myslím, že to je úkol získat to brnění a že bez něj nemůžeme pokračovat dál, takže je to taky takový významný úkol. A potom dostaneme dokonce jednu příležitost si ho vylepšit to brnění, takže nejenom, že ono už je teďka téměř nejlepší, když nepočítám ty magický roucha, protože tam se ta užitečnost liší, tak nejenom, že to rudní brnění je teďka nejlepší, ale ono je možný si ho potom ještě trošku přilepšit, takže je vidět, že výváři a kolonie celkově hodně připravovali hráče na tu poslední etapu ve hře. Ono to upřímně není potřeba, to spíš Gothic 1 má problém jako XCOM, že na začátku máte problémy, ale jak se dostáváte dál a dál, tak jste silnější a silnější a je to lehčí a lehčí. Gothic 2 byl v tomhle ohledu podle mě líp vybalancovaný. Zatím nic, takže brnění a teleportační runa musí být v té poslední truhle. To je typický, vždycky nejlepší je ta poslední, co otevíráte, nebo něco je v té poslední, co otevíráte. Jo, starobylá rudná zbroj, hnedka ji porovnáme. A důležitějc, nebo asi ne důležitějc, ale stejně důležitě, teleport k mágům ohně. Já jsem z nějakého důvodu, když jsem právě házel tu anketu, jestli půjdeme ke Gomezovi nebo do Skřetího údolí, tak já jsem z nějakého důvodu měl sugerovaný, že tuhle rudu už dávno mám, runu, máme už dávno u sebe. A nevím proč. Vím proč, protože když my jsme šli do starého tábora těsně předtím, než Gomez víceméně zradil ty mágy toho ohně, tak já myslím, že nám bylo řečeno Saturasem, že tam máme odníst nějakou právě runu. A měl jsem sugerovaný, že to byla tahle teleportační, protože jsme ji dostali už dřív. Ale není tomu tak, očividně ta runa pochází z těch dob, kdy Zardas byl ještě členem mágů ohně a když byl od nich vyhoštěn za to, že provozoval tu černou magii, tak si ji nechal u sebe jako suvenýr. A my teďka můžeme použít, teleportovat se ke Gomezovi a vymlátit celý starý tábor. A tak trošku se pomstit. Fajn. My ale uděláme to, že se vrátíme za Zardasem s tím, že on by měl mít připravenou tu formuli. Jinak Uriciel nemůžeme používat do té doby, dokud se právě nepostaráme o to jeho nabití. K tomu potřebujeme magický zdroj energie, nechám vás hádat, co to tak může být, že jo, co je tady velká rudná halda a v jakém táboře novýho typu se tak nachází. No a právě potřebujeme tu formuli a taková třetí složka, která je pochopitelná, je ten Uriciel jako takovej. Ale má to ještě jeden malý háček, a to sice, že my tu formuli nedokážeme seslat samotní. Yeah. No jo, jenže nemůžu najít tebe, jsi neviditelný. It belonged to the general who wielded Uriciel in the battle against the Yorks. I hope it'll bring me more luck than it did him. Have you completed the magic formula to reactivate Uriciel? It's done, but you won't be able to use it by yourself. Why not? It has to be spoken by a magician. While you touch the power source with the sword. Then I'll have to look around for some support. Take the formula and restore the sword's former power. You'll need it. Zardas ví, o čem mluví. Tak jo, děkuji ti, neviditelný stařešino. Takže vtipný ironický na tom je, že i když hrajete magický charaktery, tak nemůžete ten Uriciel nabít sami, ale potřebujete pomoc známýho. No a jakýho jiného známýho než Miltona. To znamená, co kdybychom se podívali do toho starého tábora? Jo, ještě jsem říkal, že porovnáme tu zbroj, vidíte, jste na mě měli křiknout, bych málem zapomněl, Tomíku ty osle. Čili, co se týče ochrany vůči zbraním, tak je o 25 bodů lepší než naše žoldácká. Co se týče ochrany vůči šípům, tak to je o 15 bodů, ochrana vůči ohni je o 5 bodů, no a přibude ochrana vůči magii 10 bodů. Takže vypadá poměrně ohavně podle mě, Ježíši Kriste, vypadá šíleně nepohodlně, ale je definitivně silnější a říkám, může být ještě silnější. Když se na ní podíváme ve světle, tak taky můžete vidět, že ona nevypadá zas tak elegantně. Samozřejmě je to nablízkaná rudná zbroj, víte co? Kamerový úhel, jedeme.
je to nablízkaná rudná zbroj, takže samozřejmě určitou míru elegance tam asi má, ale nevypadá zas tak elegantně. Když se podíváte například na ty nárameníky, tak oni nevypadají zas tak obroušeně, nevypadají zas tak zpracovaně. Vypadá to jenom, že do těch nárameníků někdo zasadil rudný haldy, vytesal je zevnitř, aby do nich hrdina mohl zasadit to rameno a tam to končí. Očividně nějaká elegance tam proběhla. Když se podíváte třeba, já nevím, jak se tomu říká, na tu sukni, tak má určitý ozdobení z té rudy, ale celkově vypadá hodně mohutně, sakramensky těžce, a ne zas tak pohodlně. Vypadá to jako, že někdo vzal kroužkovou zbroj a kde mohl, tam jí probil rudou. Takže je to zajímavý kousek, mně osobně se nelíbí, ale musím říct, že určitý kouzlo definitivně má. Taky můžete vidět, že právě ten základ je kroužková zbroj, hlavně na tom těle, a ze zadu potom taky. Tam vypadá poněkud, řekněme, barbarštějc, že taky vzadu na těch lopatkách se to zdá jenom jakýsi neobroušený kousky rudy. Můžete vidět, že se tam snažili udělat v Piranha Bytes i efekty blejskání, že tam jsou takový kříže, takový skřičky. Je škoda, že to není naanimovaný, ale je to hold starší hra, takže limitace technologií. Je to zajímavá zbroj, není to tak úplně můj styl. Já jsem nikdy na tyhle těžkopádný věci nebyl, takže já si zůstanu u týhle, ale je pěkný mít ve sbírce. Taky jako jedna z mála má speciální popisek, můžete si všimnout, že u něj je napsaný, že tato starobylá zbroj byla vyrobená z magické rudy. By tam bylo, kdyby se nám to tam vyšlo. Hele, půjdeme navštívit Gomeze? Já myslím, že bychom mohli. Jedna věc, co se mě na konfliktu s Gomezem vždycky líbilo, je to, že... Ale ne. No nelíbí se mi, že hra padá. Ruci, písek. Chviličku. Tím jsem hlavně ale myslel to, že ten konflikt působí nepřímně v tom ohledu, že s Gomezem vy tolik nejednáte. Jasně, samozřejmě, když se přidáváte ke stínům, tak ano, za ostatní tábory se s ním myslím tak jednou bavíte, když tam jednáte něco ohledně té rudy či co, ale jinak moc ne právě, protože vy víceméně se o té zradě dozvíte, ale ne, to bude problém tohle. Ten grafický mod za to stojí, Tomíku. Říkej si dál, že za to stojí, třeba tomu jednou uvěříš, třeba to jednou bude pravda. No sláva. Scoot. I'll call the guards. I knew that somebody would try to get at us through the pentagram, but unlike that Smith Stone, we don't need you anymore. Guards, come here. Napodobně, příteli. Behind bars. You've no business in there. But you're gonna be 6 feet under in a minute. To se ještě uvidí. And slice ty na fintěnče. Ježiš, proč tam dáváš ten meč? A jedna. S dovolením. Já bych rád povraždil stíny. Já mám takový pocit, že dialog s Gomezem ještě neměl probíhat. Že to jsme trošku předběhli. Dejte mě chviličku, já načtu pozici a teleportuju se tam znova, jo? Gotiku, ty mě dneska zlobíš, chlape. No sláva, to byl asi taky čtvrtý pokus. Ruci, písek. Starý tábor mě dělá problémy, jak přímo, tak nepřímo. Tak, vytáhni sekiru a jdeme na to. Chtěl jsem ale říct, že právě vždycky se mi líbilo, že ten konflikt s Gomezem působí do určitý míry nepřímně. Že jasně, on nás zradí a jasně, má to něco společného s tím, jak jsme vyjednávali s ostatníma táborama, že Gomez to... Ty špíno, že Gomez to potom vidí jako zradu, což z jeho strany je možná pochopitelný, jelikož si asi taky připadal, že ten jeho starý tábor funguje spíš jako domeček z karet, ale že nikdy neslyšíte Gomezu drsňácký proslov. Víceméně bavíte se s ním teda jednou, dvakrát za hru a jsou to takový utlumený dialogy, že ta hra se nesnaží Gomeze vybudovat jakožto velkýho mega zlouna. Ne, on to je prostě někdo, kdo udělal něco k tomu, aby si zachoval tu jeho pozici. Úplně normální, není to nějak pozměněšený. Ta hra se nesnaží Gomeze nějak ponižovat nebo právě povyšovat, jak jsem teďka říkal. A to se mi na tom vždycky líbilo. Gomez je prostě chlápek, co chce udržet jeho pozici. On není zlej, on asi není dobrý, ale je právě jenom někdo, kdo si dělá to, co si myslí, že je správný. Hele, Bartolo, padej sem v tom tvým županu. To je taky jeden z lidí, který jsme mohli vidět na starém hradě, kdy jsme se šli nechat... To byl někdo zkuším. Nechat přidat nebo takhle zapojit do starého tábora. Teďka jaký save, co, Tomíku? No, teďka jsi tomu zase dal na frak, chlape.
Jo, to bude on. Jo, že víceméně teďka budeme vraždit postavy, se kterýma jsme se předtím mohli bavit. Což teďka trošku lituju toho, že jsem do určitý míry ten starý hrad ignoroval. Nikdy jsem se k tomu pořádně nedostal, protože asi bychom třeba tady k Bartolomějovi, nebo jak on se jmenuje Bartolono, asi bychom k němu měli... větší vztah, než máme teďka, ale i tak je to zajímavý, že to taky na nás nehodí jenom pěšáky ta hra, ale že to jsou právě lidi, kteří pro nás kdysi byli nesmrtelní, jak metaforicky, že asi bychom si na ně nedokázali dovolit, tak doslova, že tehda třeba nešli zabít v té kapitole, protože samozřejmě byli důležitý pro ten příběh, zvlášť například Gomez, kolem kterého se ta hra točí, ať už hrajete za jakýkoliv tábor, protože tam probíhá to vyjednávání se starým táborem a tak, jelikož musíte nahrát. Nebo možná ani nemusíte za... Gomez s náma zase mluví na dálku. To víte, starý hry, že možná ani nemusíte do toho starého tábora za ostatní fakce, takže o to víc. Gomez víceméně na vás nehraje roli, i přesto jakou roli hraje na ten herní svět, a to se mně líbilo. Koukám, že hra zase počítá, že jsme uprostřed dialogu, skvělý. To je úplně žužo, protože nevidím uživatelský rozhrání. Ale já jsem čekal, že vstup na ten starý tábor, na ten starý hrad, bude velký dramatický moment. On to je jeden velký bookfest. Tak opět, konzole nás zachránila a vypadá to, že fungujeme. Co tady děláš, kamaráde? Bereš mě urudu zimně! I když jsem vzhůru, no tak jo. Ale je to rozhodně velký herní moment, když vy se po takové době, však to byla čtvrtá kapitola, co nás zradili, a teďka jsme prakticky na zlomu kapitoly 6. Takže je to velký moment, když se konečně vrátíte do toho tábora po takové době a můžete mít pomstu, ale ono o ní ani tak nejde, nám konkrétně jde o jednoho takového jistého kováře. Gomez už zase, když mě to nechá v tom dialogu, víš? Pro mě to je strašně nepříjemný. Jde o takového jednoho konkrétního kováře a k tomu se dostaneme. To je právě člověk, co nám dokáže vylepšit tu rudnou zbroj. Ale i tak, že se můžete vrátit do toho starého hradu a s Gomezem se poprát. Můžete mu vzít jeho meč, můžete se sednout na jeho trůn. A líbí se mi to, protože právě na začátku hry pro nás Gomez byla až taková mýtická postava, ke který jsme se ani domů nemohli dostat. A teďka jsme v jeho biváku, kde ho vraždíme. A vraždíme víceméně celý ten tábor. Můžete vidět, že jeho přisluhovači po nás střílejí. Jejich kušema, jejich samostřílema. A koukám, že i Raven po nás jde. Což mimochodem, když zabijeme Ravena, toho Gomezova přisluhovače, tak to není herní kanon, protože Raven se vyskytuje v datadisku pro Gothic 2. Hraje tam velkou příběhovou roli, takže oficiální příběh je, že i přesto, že zabijeme Ravena, tak vždycky, že přežil. Zajímavý ale je, že Gomez není dál nějak extra zmíněný, že právě jeho velkou roli v datadisku hraje právě jeho přisluhovač, jeho pravá ruka, a ne Gomez jako takovej. Takže i když tady Ravena právě teďka zabodneme, což myslím, že si zaslouží, protože působí jako taková ta manipulativní povaha, i když kdo já jsem o to, abych soudil, kdo si co zaslouží, tak oficiálně přežije a uvidíme ho v datadisku v Gothicu 2, no, kde, říkám, hraje velkou, velkou roli. A dokonce má po sobě pojmenovaný meč, takže už jenom na tom můžete vidět jeho důležitost. Zase je částečně škoda, že nikdy není možný získat oficiálně mimo cheaty to rudobaronské brnění, ale co už, já jsem se s tím smířil. Tak jo, můžete vidět, že kovář Stone, který, když jsme ještě byli v řadu, stráží. Skip po nás taky jde, nebo ne? I po nás nejde dokonce. Bude? Počkej, Skipe. Počkej. Skip po nás nejde, no, ale že můžete si všimnout, že kovář tady chybí a právě Gomez s ním nebyl tak úplně spokojený. What do you do here? I take care of the gods' weapons. Do you sell weapons? Only to Gomez and his men. Hele, Skipe, já nevím, jestli jsi všimnul, ale tam venku, tam jako mimo tuhle kovárnu probíhá takový menší hon na moji hlavu, víš? Gomez sent me. He told me you'd give me some. Já vím, že zbrojně nedáš, protože o to se stará tvůj kovář Stone, no. Tak dobře, Skipe. Zjevně, ke Skipovi se nejnovější zprávy ještě nedostali. Ale je to takový zajímavý, že tehda, když jsme chodili,
tady dokonce ta načítovaná stará zbroj. Tehda, když jsme chodili po starém táboře, tak to byla pro nás taková civilizace. Brali jsme to jako nejcivilizovanější tábor v celé kolonii. A teďka se na to podívejte, je to troska, ve který jsou jenom spouřenci. Celý tábor je okolnímu světu zamknutý. A právě proto jsem vždycky zmiňoval, že to je domeček z karet, protože podívejte se, jak rychle se taky rozsypal jako domeček z karet. A líbí se mi to, líbí se mi to, líbí se mi, že se výváři nebáli celý ten tábor v průběhu té hry takhle změnit, protože málo která hra by celkově znepřátelila takhle celý město. A je to pěkný, je to pěkný, myslím si, že to zapadá do toho příběhu a myslím, že to hezky naznačuje, jak ve skutečnosti vratká ta kolonie je. Že jasně, ty tábory tady možná jsou a že ty společenství tady jsou, ale stačí jeden mírně těkavý vůdce, jako je Gomez, a vidíte, jak to dopadlo pro všechny. A už se léčí, no. Koukám, že spoura je teda pořádná, to ne, že ne? To bude chtít luk. Clear winner, I'd say. What do you intend to do with the weapon, man? Vůbec nic, Skipe, hele, co myslíš? Jedno z těch kolegů jsem ti právě zavraždil před tváří. Já se učím rychle, no, ale mám pocit, že Skipe, ty se učíš o něco pomalejc. Mám pocit, jestli hra nad náma taky není trošku schovývavější a jestli těch strážných tady není méně než obvykle, protože mám pocit, že obvykle byly rozházení po těch hradbách, že tady probíhal ten trénink, Scorpio tady trénoval ostatní zkuší a vypadá to, že možná ještě trénuje, tak možná, že jich nám míň ani nedala, což je o to zajímavější. A tam můžeme vidět dalšího Rudobarona, který tam předtím nebyl, takže některé ty postavy zjevně mění i pozice, že jsou víc rozpoložení po tom táboře, ale je to zajímavý. To je Scar dokonce, ten má dobrý meč a má taky dobré zkušenosti s tím mečem. A můžete vidět, že s náma se rozhodně nepáraj. Si pamatuju, no, že Scar je ten, kterýho jste několikrát chtěli, abych zmlátil. A vidíte, kdo si počká, ten se dočká, protože ono na to přeci jenom dojde. Jenom budu muset být hbitější. Je to rozhodně hodně zvláštní pocit si znepřátelit až do takovéhle míry celou tu fakci, u který jsme tolik usilovali o to, aby jsme se k ní mohli přidat a teďka víceméně všechny vraždíme. Je to, líbí se mi to a právě proto jsem chtěl tuhle sérii. A koukám, že už je Scar se přidal. Kvůli tomu jsem právě tuhle... Nepadej, hro, nepadej, prosím, drž se, já ti věřím. Kvůli tomu jsem chtěl tuhle sérii rozjet za ten starý tábor, protože ten kontrast oproti tomu, kdy jsme pro ně dělali ty mrňavý, prťavý úkoly a nosili jsme ty meče a hledali jsme ty mrtvý stíny v jeskyních toho Neka. A teďka, když to porovnáte právě oproti té první kapitole, tak je to úplně jiný svět a to se mi na tom líbí. To se mi na tom líbí a proto jsem si vždycky myslel, že dohrávat Gotika za starý tábor je nejlepší pro hráče, co to hrajou poprvé. Protože, jasně, jinak ta vzpoura se stane taky a můžete se vydat do toho starého tábora taky a můžete taky zabít Gomez a převzít to tady, ale hro, prosím, vydrž ještě chvilku, ale rozhodně to nemá takový dopad samozřejmě, jako když, prosím, drž se, hro, jako když k tomu táboru patříte, to je prostě úplně něco jiného. Tak jo, Skare, ty jsi docela problémy stavíš to, alespoň teda pro mě. Ono taky problém je v tom, že těch strážných je tolik, že než my je pobijeme, tak spousta z nich se potom zvedne, buď to se vyléčej, nebo vezmou si nějaký svoje samostříly a jdou po nás zase, takže ono jasně, my jsme možná silní, ale to neznamená, že pro nás není problém vypít takový množství těch strážců. A to je právě v Gotiku na tom bojovém systému to, no, že ty lidský oponenti se málo kdy nechají zabít, že často jenom spadnou na zem a potom se zvedají a dopadá to takhle. Dobrá taktika je skolidit na zem zbraní nablízko, potom co se zvednou je dorazit jednou ranou z luku. Následovně. To protože kvůli tomu, že luky a kuše nikdy neskolej, ale luky a kuše po každý zabíjej. Jo, lukem a kuší nemůžete skolit tak, jako když trefíte mečem někoho. Řekněme, poměrně těžce. Koukám, že už se ale nemáte lektvary, co? Mí bývalí bratři. A říkám, je to zvláštní pocit, hlavně když tu hru hrajete poprvé a ještě vůči tomu nejste tak necitlivělí jako já, když už ji hraju po desátý, ale i tak no, že byla to fakce, do které jsme patřili a teďka to jsou naši úhlavní nepřátelé, kromě jednoho pradávního arcidémona jménem Spáč. Tak jo. To jsem zvědavý na ten Scarův meč, protože já vím, že všichni jste mě ho doporučovali a už si přesně jeho statistiky nepamatuju. A taky se mi líbí, že některé postavy mají svoje pojmenované zbraně. Scarův meč, Scarův, dokonce už máme Uriciel, ale není tak silný. Scarův meč, 85-70, to není špatný. A je to jednoručák.
tak jednoručák s takovýma statama rozhodně není k zalození. Fajn, hele, už jsme skoro u samotného velkého... Ne, okej, okay. Okej, okay, vypadá to, že máme obraz. Už jsme skoro u samotného velkého šéfa. Ztratili jsme obraz. Tak jo, dejte mě chviličku. Gomez se země brání zubama nechtama. Jeden. Druhej. A třetí. Tak jo. A na cestě k samotnému velkému šéfovi nám už toho tolik nebrání. Koukejte, dokonce R2-D2 měl u sebe prsten obratnosti. Škoda, že neměli lektvary. Někteří z nich. Budeme se muset asi zastavit u Nefariuse v novém táboře a některý dokoupit, protože ten spáčův chrám byla teda pořádná nakládačka na náš proviant. Tak jo, Gomezi, jsem na cestě a teď už se tomu nevyhneš. Teď už se spravedlnosti nevyhneš. Já nejsem od toho, abych rozhodoval o tom, kdo si spravedlnost zaslouží nebo nezaslouží. Já jsem tady jenom od toho, abych vykonal trest boží. Ještě nějaký odpor v cestě? Ani to tak nevypadá. Ono to vypadá, že Gomez samotný je snad mrtvý. což docela podstatně dramaticky ničí můj dramatický moment, ale OK. Celkově ta cesta do starého tábora byla poněkud divná, že Gomez s náma mluvil ještě, když jsme byli v magické katedrále, tak dejme tomu. Je to ono, hele Gomezi. To se mi to úplně nelíbí, počkej, vstávej. Stávej, Gomezi. Seber si meč. Pojď se poprát jako chlap. Říkám, pojď se poprát jako chlap. Nebo pojď si promluvit jako chlap, no mě to je víceméně jedno. Víte co? Čekal jsem. Čekal jsem všechno jenom ne tohle. Čekal jsem, že celkově tenhle moment bude mnohem dramatičtější, no ale... Dejme tomu. Hold asi. Všechno nemůže jít podle plánu. Já myslím, že on měl totiž dialog, no, ještě. Nebo zjevně ne, jenom bude dokola sedat na trůn. Jak zničit úžasný dramatický moment v jednom kroku? Tak jo, Gomezi, tak jako tak, myslím, že tvůj čas nadešel. Jen pojď, příteli. Odpočívej v pokoji, tohle je za mágy ohně. Já, tohle nebyla moje personální vendeta. Pokud mě chceš zradit, pokud chceš zradit moji přísahu, tak dejme tomu, ale mágy ohně potkal osud, který si nezasloužili. Víte co? Já o ten trůn ani popravdě nestojím. Každopádně Gomez u sebe nemá nic zas tak významného, má některý klíče, ale významná věc, kterou má, je právě meč Inozův hněv. Myslím, že je druhej nejlepší hnedka po Uricelu dokonce. A nějaký prsteny, ale... jako jsou to většinou ty ochranné prsteny, s tím, že taky má nějaký klíče ke sklepům, dejme tomu. Nemá třeba tu zbroj, což je něco, co bych považoval za důležitější věci. Tak jo, Gomezi, byla to sranda, asi ne pro ty mágy ohně, ale celkově bylo to fajn, dobrodružo, plný intrik. Škoda toho hradu, no, protože teďka dlouhou dobu bude opuštěný do té doby, než se k němu dostane Garond v Gothiku 2. Ale to celkově, to údolí trestanců, tahle kolonie zažije ještě horší časy, než zažívá teďka. Bando, to by byla další věc ze seznamu, kterou si můžeme odškrtnout. Lečna tam ještě umývá, no dejme tomu, nevím komu to tam umývá. Tak jo, o Gomeze bylo postaráno se, jenže teďka máme větší problémy. A ty problémy mají právě rozměry mnohem větší než samotný Gomez. Jedná se o spáče. Příště nabijeme Uriciel, vkročíme do 6. kapitoly a zároveň vkročíme téměř na okraje konce téhle hry. Bando, já vám děkuju za sledování a mějte se všichni pěkně. Ať žije modrá! Ahoj!